Takže dovolte, abych vás přivítal, vážení návštěvníci, ti, co jste se přihlásili na první prohlídku s primátorem naší radnice. No a já možná začnu trošku netradičně a budu vám říkat věci, které asi vám možná říkají také normální průvodci, ale budu se snažit je trošku. trošku možná říci nějak jinak, nebo trošku odlehčit. Ne, neklame vás sluch a zrak. To si jen František Jura vyzkoušel svou novou roli turistického průvodce radnicí. Město totiž tradiční letní prohlídkové okruhy rozšířilo o speciální prohlídky s primátorem. Uskuteční se 10. července a na konci sezóny 4. září. Tady u mě v kanceláři se jdu s velkou pokorou protože ta výzdoba nebo respektive mobiliář a všechno, co zde je, je původní, je, je zachovalé. Je to prostě krása a jsem rád, že to přežilo všechno, co se tady událo, to znamená všechny války a všechny režimy a my uděláme všechno, proto je to naše povinnost, aby přežilo aby, aby tyto věci jsme předávali potom dalším generacím. Ačkoliv se na svou průvodcovskou roli už teď těší, mírná nervozita se prý ale Františku Jurovi nevyhne. Já si ten tlak na sebe vytvářím sám. Já bych, ne, že bych chtěl být vždycky nejlepší, ale já to mám, my to máme z toho sportu, že já nechci zklamat. Já nechci zklamat a chci, chci vyhrávat a, a proto já se na ty věci opravdu připravuju a, a, a chci, aby to bylo i pro ty lidi zajímavé, aby to pro ně bylo Možná trošku jiné než, než klasická prohlídka. A těším se na to. Turisté si budou moci vybrat z pěti prohlídkových okruhů na území města. Zpřístupnění historických prostor Prostějovské radnice je letošní úplnou novinkou. Co se týče těch dalších, tak vlastně je to historickým centrem města a potom kostelem povýšení svatého kříže, tak aby návštěvníci se mohli seznámit i s některými třeba zákoutími, která běžně nenavštěvují, pokud přijdou do kostela. je už budou provádět studenti ze střední odborné školy podnikání a obchodu. Projekt finančně podpořil také Olomoucký kraj. Samozřejmě prohlídkové okruhy a provázení jak radnici, tak centrem města, tak i kostelem je pro všechny účastníky zdarma. Na prohlídky se zájemci musí předem telefonicky objednat. Na telefonním čísle 800 900 001.